Janeček zpátky na dleska. A teď Janeček. A je to gól! Kardan. Janeček. Kopecký. Zkusil to a je to branka! Pro Boleslav. Tokoš startuje. Snažil se najít Šepka, ale ten moment vystihl Světlík. Ještě Zakonov. Souboj byl Jana Zoufalého v té třetí útočné formaci. Liberec zatím svého žolíka v podobě Šimona Stránského stále drží v ruce. Teď musel obejít část hřiště a Janeček tam jednoznačně fauloval Tokoše. To bylo odstrčení a Blesk snažil se rychle posunout, ale tam čekal pouze Tomášík. Tokoš nakonec dorazil míček do branky. Znovu úspěšnější Prokop Perdan na Buli. A Tokoše. Boleslav hraje v pěti a začíná tak jejich početní výhoda.